Krásný den, perfektáci. Zdraví vás Alča, lektorka jazykové školy Perfect World, jazykovky se srdcem. A vítám vás u dnešního videa, kde si představíme opět předložku auf, tentokrát s vazbami na podstatná jména, přídavná jména, slovesa. Už máme jeden samostatný díl, kdy to auf je spíše vzato v kontextech s časem nebo místem. Není to úplně pojeno s určitou nějakou vazbou, například můžu říct ich gehe auf of this meeting, jdu na meeting, místo zum meeting, což je taky běžný, můžu říct, ich gehe auf den Hauptplatz, jdu na náměstí, anebo ich bin auf dem Hauptplatz, jsem na náměstí. Taky jsme si tam vysvětlovali, nebo připomínali jsme si ten rozdíl v třetím, čtvrtým pádě. Vazby s předložkou auf k podstatným přídavným jménům a ke slovesům jsou moc hezké z toho hlediska, že skoro všechny se pojí se čtvrtým pádem. Je to docela hezké. Tak pojďme si je představit. Nepředstavím úplně všechny, ale mám ke každému příkladovou větu. Samozřejmě si všechny přeložíme a podíváme se i na ty příkladové věty některé, které vyberu. Samozřejmě pokud byste chtěli si přeložit každou příkladovou větu a ověřit si, že ji máte dobře, nebo vám něco chybí, nějaké podstatné jméno, které vy znáte s vazbou auf, tak rozhodně pište do komentářů, budu se na to moc těšit. Začneme podstatnými jmény a vidíte, že všechna tato podstatná jména s vazbou auf se pojí i se čtvrtým pádem. Máme tady například die Antwort auf, das ist eine falsche Antwort auf meine Frage, to je špatná odpověď na moji otázku. Lust, Appetit auf, chuť na něco, například hast du Lust auf Laufen heute, máš chuť na běhání, nebo ich habe keinen Appetit auf, die super, nemám žádnou chuť na polévku, to Lust se dá pojít i s aktivitou Appetit. Ne, jak je vidět. Eifersucht a Neid. Neid je úplně to poslední. Eifersucht je nějaká žárlivost, Neid je závist. Auf je také se čtvrtým pádem, například Eifersucht auf ihn. Nějaká žárlivost na něj, celá věta seine Eifersucht auf ihn ist ernst. Jeho závist nebo žárlivost, já se ty věci zaměňuji, ale samozřejmě je to trošku něco jiného, že jeho žárlivost na něj je vážná. A to Neid, úplně poslední věta, unter den langsameren Schülern gibt es Neid auf die Begabten. Což trošku už nesedí s tou češtinou, protože dosud to Antwort auf, odpověď na chuť na a Lust auf se krásně shoduje, protože to auf má nejčastější překlad jako na. Jenom to Neid jako závis spíše v té češtině, když tak mě opravte, řekneme k, návis k někomu. Takže to zní mezi pomalejšími žáky se objevuje nebo je nějaká závist k těm nadaným. Takže jenom tady se to trošku mýlí, jinak třeba Hinweis auf, nějaké pojítko na, nebo stopa na něco, nebo odkaz na něco, taky se krásně shoduje, to je to Hinweis auf, Hoffnung auf, naděje na něco, popřípadě v něco, i to na něco se tam hezky hodí. Freude auf je zajímavé, protože spíše známe sloveso freuen, což freuen auf. Tady by to znamenalo něco jako těšení se na něco, takže spíše asi řekneme, že se těšíme, ale jde to i takhle hezky říct, například wie groß ist deine Freude auf Urlaub. Já bych to nejlépe přeložila, jak moc se těšíš na dovolenou. A úplně doslova by to znělo, jak velké je to tvoje očekávání nebo to těšení se na tu dovolenou. Pokud jste našli lepší ten český překlad, tak mi ho napište, budu moc ráda. A ještě další podstatná jména, například Neugier auf, to je nějaká zvědavost na něco, krásně se to pojí. Meine Neugier auf das Ergebnis, tak nějaká zvědavost a ten výsledek. Rücksicht auf, je moc hezké slovíčko, což je ohled na něco, na někoho. Aus der Rücksicht je z ohledu na někoho. Aus der Rücksicht auf Kinder hörte mit Rauchen auf, hezká věta. S ohledem na děti bych to řekla, nebo z nějaké ohledu plnosti na ty děti přestal s kouřením například. Stolz auf je taková hrdost na někoho, když jsme na někoho pyšní za to třeba, co udělal, nebo na sebe, například když stolz auf dich, taková, ne pícha na tebe, ale taková hrdost z tebe, bych řekl. Ale kdybychom chtěli říct ich bin stolz, což uvidíme v přídavných jménech, tak je to možná pro nás lepší, já jsem na tebe pyšný. Jinak si ty předložky trošku vybírají v té češtině jiné, například hrdost z tebe, nebo díky němu,
to si vyberte každý sám. A die Wut auf je takový vztek na někoho. Je to něco jako Ärger. Opravdu taková zlost, vztek. Například ich verstehe seine Wut auf mich. Já rozumím jeho vzteku na mě, nebo rozumím, proč je na mě naštvaný. Tohle jsou podstatná jména. Krásně vidíte, že všechny jdou se čtvrtým pádem, takže to jde krásně naučit. Pro každé nové podstatné jméno rozhodně udělejte jednu, dvě, tři věty. Napište mi je do komentáře, napište si je k sobě, napište mi na mail, ať právě zažijete tím, že si je řeknete nahlas, tak je větší šance, tak podpoříte tu šanci, že si je zapamatujete mnohem víc. Jdeme dál, vybrala jsem přídavná jména a mezi ně patří angewiesen auf. Je to také se čtvrtým pádem, sein ganzes Leben ist auf seine Mutter angewiesen. Toto znamená odkázaný, že celý jeho život je odkázaný na matku. Bychom řekli abhängig von, že je závislý na té matce. Ale máme tady předložku auf, takže jsme si řekli angewiesen auf, odkázaný. To an, nebo to weiß, je vždycky nějaký odkaz, důkaz, takže se to krásně dá naučit, pokud znáte už nějaké slovíčko, kde je toto weiß, hinweis, ausweis, vždycky tam nějaký kas v tom vevnitř a tady máme odkázán na někoho. Ärgerlich, guten auf, tak to už máme z toho wut. Můžeme říct si ještě k tomu to ärgerlich nebo geärgert. Spíš s tím, že to geärgert, kdybychom to použili, spíš iba. A to ärgerlich, guten auf, hezký, že je na někoho někdo naštvaný. Například auf deinen Sohn, na tvého syna. Jak máme tady v toho, této větě. Zase čtvrtý pád. Krásně se to shoduje s tím wut, auf, vztek na někoho, že se to krásně shoduje. Böse auf, zase čtvrtý pád, zlý na někoho. Nemusíme být zrovna už naštvaný, často se to taky pojí, ale může být jenom prostě zlý. Například sei auch mich nicht böse, nebuď na mě zlá, nebuď na mě zlý. Někdo zná i variantu bez předložky, sei mir nicht böse, což je také varianta, ale můžeme použít i předložku. Eifersüchtig auch, jsme měli Eifersucht, žárlivost, takže máme Eifersüchtig, žárlivý. Pokud vám nečtu ty věty a chtěli byste je přeložit sami pro sebe, ať to video se není dlouhé, tak mi napište v češtině do komentáře. Ráda si je prohlídnu a dávám nějaký feedback. Takže to je to eifersüchtig. Gespannt, neugierig, auf, se pojistím, neugier, auf, nějaká zvědavost. A gespannt je takový napjatý, španený, něco vždycky pnout a z toho slovesa vzniklo to gespannt, z perfekta, což je napjatý. Možná vám někomu to připomíná perfektum, dobře, perfektum, pasivum, z toho perfekta, což se vám nedivím. Třeba ich bin gespannt, jsem napjatý, ale můžu taky říct, zum Beispiel, das Seil ist gespannt, to lano je napjaté, někdo ho napjal. Takže hodně vám to může připomínat, ten trpný rod. Ale gespannt, neugierig, napjatý, zvědavý, na něco, krásně čtvrtý pád. A najdeš se vztahuje k tomu neid, které jsme si říkali, ta závist. Například du musst auf deinen Kollegen nicht neidisch sein. Nemusíš být tolik závistivý ke svému kolegovi. Asi neříkáme na svého kolegu. To bychom spíš říkali eifersüchtig auf, žárlivý na to. Třeba u toho ptáhlí psa v té větě der Hund scheint auf das Baby eifersüchtig zu sein. Přeložte mi tu větu schválně. Budu ráda za každý překlad. Toto byla přídavná jména. Samozřejmě některá tu nejsou, tak víte, co máte dělat. Připomeňte si je, nebo nám je dejte do komentáře, ať se i ostatní přiučí. A to samé, jak u podstatných vět. Na každé nové slovíčko, aspoň tři věty minimálně. Ještě se dají přežít dvě, ale rozhodně uvidíte, co to s vámi udělá. Nejlépe, když si to zopakujete ještě za týden. Slovesa. Pojďme na ně, jsou asi jedny z těch nejdůležitějších a zase vycházíme i částečně z těch slovíček, které jsme si už řekli. Například achten, aufpassen auf, to jsme se ještě nezmínili, to dávat pozor na někoho, na něco se čtvrtým pádem. Wir müssen auf unsere Gesundheit achten. Musíme dávat pozor na naše zdraví, nebo wir müssen achten auf unsere Gesundheit aufpassen. Dávat pozor. Ankommen auf, pokud použijeme s touto předložkou, znamená záviset na něčem, záležet na něčem, přijde na to. Například es kommt auf mehrere Kriterien an.
tady závisí na více kritériích. Ale potřebujeme to auf. Kdyby to bylo samotné ankommen, tak kdo zná, tak ví, že to je někam dorazit. Bestehen auf je trvat na něčem. Die Firma besteht auf gutes Benehmen. Ta firma se zakládá nebo trvá na dobrém chování. Bestehen je zrádné sloveso, má to ještě tři vazby, má to celkem tři vazby. Bestehen in, bestehen auf, bestehen aus. Takže pozor, toto platí jenom před tu předložku auf. Pozor na to. Sich beziehen auf, můžeme použít i Bezug auf. Sich beziehen auf je vztahovat se na něco, v případě der Bezug auf bylo nějaký vztah k něčemu, a nebo souvislost s něčím. Například worauf bezieht sich der Vertrag, na co se vztahuje ta smlouva. To se čtvrtý pát, krásný. Sich freuen auf, měli jsme Freude auf, to těšení se, sich freuen auf je těšit se. Takže pro vás už nic nového, předložka stejná, pát stejný. Pozor na ty tvary těch sloves. Hoffen auf, už jsme měli Hoffnung auf, takže jsou to slova příbuzná, doufat v něco. A oni mají jako na, jako doufat na. Akorát my máme v, takže pozor na to, nech hoffen in, ale hoffen auf a čtvrtý pát. Například alle hoffen auf deine gute Besserung. Všichni doufají v tvé brzké uzdravení, nebo že se brzy uzdravíš. Sich konzentrieren auf je pro nás taky jednoduché, protože to koncentrovat se máme v češtině a zase na to, že to krásně pasuje, čtvrtý pát. Sich verlassen auf, spolehnout se na, taky krásný, na verlassen auf, to, že to sedí s tou češtinou a zase na koho, co to krásně i vidíte, když se zeptáte, že to sice němčina nespolupracovala s češtinou, to víme, ale taky se to krásně dá takhle hezky si pomoct. To je zase čtvrtý pát. Například, kann ich mich auf dich verlassen? Můžu se na tebe spolehnout? A sich vorbereiten auf? Připravovat se na něco? Také jsem našla vorbereiten für etwas? Také čtvrtý pát, je to moc hezký. Ale připravovat se na něco nám spíše dá to auf a není to žádná chyba. Bys tu auf alles vorbereitet? Použila jsem tady spíš pasivum, jsi na všechno připraven. Krása. Takže vidíte, že až na nějaké výjimky, což je třeba bestehen auf, i když tam se dá i podívat ten čtvrtý pát, je všude ta čtyřka. Takže ty vazby nejsou tak složité jako s ostatními předložkami. A je na vás, jaká slovíčka si z dneška odnesete, jestli zůstanete jenom čistě u podstatných jmen, nebo si vyberete přídavná jména, nebo slovesa, nebo vůbec nic a později se k ním vrátíte. A nebo jste znali všechny. Je dobré si je zopakovat ve větách, takže každé nové slovíčko, co chcete, chybí vám, nebo si chcete zopakovat, na něj vytvořte alespoň tři vlastní věty. Můžete si také udělat testík na této stránce, je to krátký testík, přeložte si tyto věty do němčiny a využijte toho, že já vám ráda opravím, kdokoliv napíše do komentáře a kdokoliv napíše na e-mail, úplně zadarmo. Já chci, abyste si tato slovíčka zapamatovali, aby vám byla užitečná při komunikaci. Pokud víte zrovna, že se vám nebude hodit koncentrieren, nebo to nějak odvodíte, no tak se zaměřte na jiná. A dobré je, že toto video pro vás tady zůstane. A aby vám neuteklo další video, tak samozřejmě klikněte na odběr, na zvoneček, tato videa vychází v pátek. Pokud vám nestačí videa, tak koukněte do komentáře na odkazy na naše užitečné stránky a tak či tak budu se na vás těšit u dalšího videa. Děkuju všem, kdo vydrželi až do této minuty a budu se na vás těšit dál. Mějte se moc krásně.